Takže čau lidi, já vás vítám u našeho dalšího videa. Pozdrav. Nazdar. A dneska si beru tým. Dneska to bylo tyhle ty. Jsem ještě neměl. Aha, tak Jsou asi tohle ještě. plný. Ne. Tak všichni jsou plný, tak tyhle ty. Tak ty dole. Ne, to je spektátor. To je jedno. Co je to tak? Se odpoj ze serveru. A jakýho, jak? Já takhle myslím, ne? Počkat, jak? Vidíte, má to asi poměrně ve videu asi špatnou grafiku, ale my za to nemůžeme, na počítači nám nefunguje. To máš proti počítačům, ale To! nechceš. Zahraj to proti počítačům. Ne. Aspoň uvidíme, jak to umíš. To je málo lidí. Honzo, porno Counter-Strike. Krák, Porno krák. Counter-Strike. Porno Counter-Strike. Pustav. Tak jo, ne, tady to je ono. Ne, tady to je ono. Ne, to je... Ono se ty servery furt naplňujou, že jo? Ty vole, víš, A kolik je? No, buď rád. Tam je 10 lidí alespoň. Jo, asi jsem možná neukazoval teďka momentálně na mě z toho, jako bolí ruka, když to držíš, jo, minutu. A nenačítat, co? To bude načítat. Neboj. Tak je najdáme. Tak třeba... Stáhl jsem to na internetu, tak asi v popisku to nebude, protože nevím webovou stránku. Tak jak se to teda v tom případě stáhne? Nepamatuju si webovou stránku. Ale vím, že to vytvořil nějaký Martin s dobrým profilem, takže to vám Jaký je profil? nějaký úplně cool, ale akorát. Jo? OK. Okidoki. Tyhle. Takový swagger. Oh my god. To jsou všechno svině. Já nemám bombu. Tak nic no. Tak a jdeme na to. Tak když máš takový zbraně. Ty vole. Ty vole, ho si někdo podal na ránu. To bylo zase. Teď mu dáme střih, než to bude. Nebo počkat. Jo, máš lepší zbraň? Ty vole. Můžeš mi vysvětlit, jak tohle to může být vlastně možný? Ano, pamatuju si na Jan Granila a pamatuju, jak jsme tam natáčeli onlineovku, tady to už je stažený, takže nevíš, jak otevřít shop? Nevím, jaký. Shop. Tady máš 16 000, jo. Au! Headshot. Zkusím dát. To já si odpojím ze serveru. Nevadí. Tak dáme jiný, tenhle stejně tady jsou samý majstři. Jo no. Ne, to je jenom restartování, to je, aby se změnil panáčka. To je dobrý. Ty vole! Tak z tohle se jdu. Jdi pryč. Jak já hraju to asi poprvé, dneska jsem si to Budeš mě potom natáčet ty? Potom. Dáš třeba teďka ještě 2 servery a potom, protože už to natáčím 3 minuty a bolí mě ruka. Jo. Pardon lidi za to, že hejbu s kamerou, hrozně blbě se mi to drží tou jednou rukou. Tak proč to nedržíš dvouma? No, protože tady mám, že jo, to tlačítka, abych to nevypnul. Nebo... Jsem neopatrný. Dáme střík do té doby, dokud tam nebudem. Jasně, čau. Teď. Nejsi na tom samém serveru. Ne. Tohle není on. Ty What vole. the fuck? Honzo. Takový lagy. Takže jo, protože já už natáčím zas. Takový lagy. Už to je úplně hustý. Já už chci Takový hrát. lagy. Já už chci hrát. To je úplně mega speed. Úplně cool server. Už budeš hrát, kámo, vyhráli teroristi. Dobře, teď. Běž na to. Ty To vole. nejde. Oh shit. To se máš na tom udržet a musíš to dělat, že jo, těma tlačítkama. Jaký má? Takhle, aby ses udržel na straně, že jo. To je vlastně jezdění, že jo. A když spadneš, tak to musíš dělat od znova. O to jde. To chci taky. Sídre. A co? Nebudeš mě teďka chvilku natáčet. A můžete se u toho i zabíjet, ano. Ty vole!
Sídre? Odkud? Teď udělám střih, já si sednu k počítači, ty to chytneš. Já ještě ne. No, tak dobře. Aha. Takže to. Tohle to je Sky server, kámo. Běž! Ty vole. Takže teď, jako teď už chci ne, započítat. ještě. Jo, teď chci započítat. Ty pičo. Tam někdo já snajpuje vás. Za chvilku, tak až mě zabil zase. Já vím, ale ty jako, tak uhybej aspoň, že jo. Do háje. Oh. A to já jsem se zabil já. Ty vole. Ty vole. Ano, jsem tu zpátky. Shit. A hned ho zabili. Zabili mě z toho důvodu, že tady Sídr pan nenatáčel a já jsem nechtěl hrát za kamerou, že jo. Ty vole, kdo si mě tam Vidíš si jako... lama. Ne, kurva, kdo si tě tam, že jo, snajpuje? Ty vole. Tam ho ti. No, to je moc hezký, tak já radši. Hele, já jdu asi ze serveru, protože... Ne, tohle je zábavný. Já vím, je to zábavný, ale když tě furt zabiješ, že jo. Tak musíš speedovat. Já chci speedovat, ale já nevím, jak se to dělá. Já nevím, jako se jako v Counter-Strike speeduje, takže... Tady musíš... Ty vole. A sorry, že jsem to... Vidíte to, jo. Ty vole, takový bug. Mamut. To má docela blbou grafiku. Já vím, má to blbou grafiku, ale aspoň Za to to ten... se lidi nemůžeme... Ano, Když tak nepište nám... nefunguje nám Fraps, na počítači já jsem to stahoval už asi 15krát. Ano, nepište nám. Takový speedrun. Ty vole, jak to dělaj? Tady nahoru by bylo dobrý se dostat. A to musíš dodělat celou mapu. Já vím, ty vole, on jen dodělá, potom si může všechny... Já už vím, jaký nás to snajpoval. On? Jo. A mi to úplně, shit. Kámo, to jsou úplně mástři. Wow. Tady je žebřík, kámo. Nebo je to cheater? Žebřík, asi. Cheater. Jo, jak se vidět, tak dělají. Oni to udržej. Já taky jsem. Shit, spadl mimo mapu. Tohle jsem taky dal. A u tady jsem nebyl. Override, shit. Jo, takhle to je dobrý, jakože hraju, že jo. Tak ať, mám se relognout. A on má snajpu. OMG. No, takže SC a... to je Já udělám zatím střih, jo? Jo. Ano, jsem tu zpátky. Já si tu sednout, jo? Jo, tak teď tam jsem vidět asi já, že jo. Jo, jen hlava. U toho kompu, že jo, sedím A zase hlava. Počkat. Doufám, že vám tato kvalita videa fakt nevadí. Nepište nám o Fraps, neposílejte nám nic a prostě nefunguje My jsme to. s tímhle spokojení prostě, viď? Jo, já jsem jako s tím spokojený. Aspoň můžu natáčet hry. Jo. A pokud se ptáte, kde jsem sehnal něco takového, tady to Counter-Strike, tak si vám přiznám, kde jsem to sehnal. Sehnal jsem to na Steamu. A jsi spektátor. Jo. A to bude nuda. Tak, ale za minutu. Tak se tím uděláme. Tak jsme se tady rozhodli, že za tu dobu uděláme vlog menší, ale bude to ve stejném videu. Má to... Dracula! to má- Nejde má- vidět. To má divnou grafiku, ty vole. Já vím, co dělá i můj mám. Pořád už hraju. Jo, takže střík, než tam dojdu. Mám bombu. Řekni to ještě jednou. Já mám bombu. Lidičky, on má fakt bombu. A teď hledám to, kde ta bomba má být, jo. Oh no, mě s tou bombou zabili. Za jak dlouho se spawnu? Za minutu. Shit. Tady jsou blbý servery. Protože to když žiju... Jaký jsi byl, aha. Jo, já vím, já stejně vím, jak se jmenuje to, jak jsi tam to jezdil, takže jo. Spartan Surf. A ty tam teďka jdeš? Ne. To je nemožný. Za jak dlouho půjdu já, až to bude mít 12 minut? Teď to má 9,5. Mě na YouTube nejdu dávat 15 minut videa. Ano, pokud jste se u mě dívali na gameplay, na to, jak se to říká, na Dungeon Hunter, měl být i druhý Já jsem dal i 20 myslím. A jako Asi jsem dostal na Skypeu něco. Asi, jestli najdeš hrát to SDčka. Já už s ním ne.
Já bych to stejně hned zabil. Já. Mamut. Nechte ho. Mamut. Nechte ho. Mamut. To nenačítá. Načítalo. Ne, ale to by ti stejně nenačetlo, ty servery jsou rychle už načtený. Ty vole, ty jsi byl úplně dole. No jak ti Just Map, vole. Ej, a nebo když až tě 3x nebo 4x nebo 5x zabijou. A to se vůbec nezahraju. Ty víš, jak to se mnou je. Nebo 18x. Taky možná. 10x. Pokud se mi povede sehnat nějaká akční hra, tak natočím, tady možná se Sídrem, natočíme Batman Arkham Origins. Možná se mi to teda povede sehnat. Batman co? Batman jednu hru, kde bojuje s Jokerem. Jako Batman, jako podobný GTAčku, akorát tam pro něj trošku víc masivnější mise, no. Aha. A takže to je jako lepší. A taky možná. Ty vole, to má grafiku hroznou. Ale to nevadí. Vítej player v hodnocení místě s 8000 hráčů. Já chci aktivní VIP, vole. Autoselect. Začíná to za pár sekund. No. To ti hodí náhodnýho. Já vím, já jsem udělal schválně, jak chci náhodnýho. Jo, a ty... Princeznička, to je český server. Co? To je český server. Tohle? Princeznička. Nevíš. A jak se píše, nevíš? Budeš zápastvo. Time left. Nevíš, jak se to píše? Jako jak se dávat chat. Če? Fleso jak Jahoda. Tady je dostanulý jméno. Mám se tím udělat 3 na Princeznička fresh jak jahoda, princeznička fresh jak jahoda. Takže já se dám princezničku, protože to je jahodička a teď ne, oni se musí zabít, že jo. Všichni? Jo, už hrajem. Na co tady má takovejhle, jo. Vybírej zbraně zdarma. Aktivní náhody. Příště nezobrazovat. Aktivní... Myslím, že musím dát 1. A chci... počkat. Nemusíš mít Steam ani stálou IP adresu. Shit? Mě to automaticky zabilo. Ne, on tě někdo zabil. Aha. Tohle bude nuda. Jo. Takže uděláme natačo. Takže jsme tu zpátky. Něco se stalo, takže... Ano, vidíte znamení Steamu. Já si myslím... Bude bazuka. Shit. A ty už hraješ docela dlouho, ne? Ne, ty jsi hrál díl. Možná. Ty jsi hrál tak 7 minut. Jo, hrál 7 minut. Takže já teď až... nevím, nějak tak. Za 30 něco sekund. Ale to znamená ani náš server. Tak jdi na jiný. Ale půjdu na jiný, že jo? Vůbec si Takže posledních 30 sekund bude takhle černo, budeme už jenom mluvit, protože se nám to nám nereaguje. To teďka trošku seklo. Takže posledních Já vám přečnu za mě. Ukončit program Half-Life. Tento program neodpovídá. A je v prdeli. Takže já to pustím. Takže teďka si každopádně asi zahraju sám. 4, 5, 3, 4, 3, 2, 1.